Zapnul jsem nahrávání, přeju vám krásný dobrý večer u dalšího sledování online webináře v červnu 24. a přejdeme teda hned k té prezentaci. Tak, jak to tady přesně vidíte, tak samozřejmě pro někoho ta budoucnost bude startovat třeba právě teď, kteří se ještě připojí během těch pár minut, a pro některé už ta budoucnost se nastartovala a teď jenom jsme v tom očekávání, stejně tak jako já a někteří ostatní, tak samozřejmě čekáme na to, na ten vývoj celé té i situace kolem nás a samozřejmě i toho budování teď v tuto chvíli, které probíhá v podstatě na dvou místech a které vám v průběhu té prezentace určitě ukážu. Zároveň mi dovolte tedy, abych se i představil. Mé jméno je Rudolf Weigl. 23 let jsem pracoval v automobilovém průmyslu a v roce 2016 v červenci jsem vystupoval ze zaměstnání projektového manažera. No a ještě předtím, vlastně v květnu 2016, jsem se stal investorem a aniž bych tušil, jaká bude časová souslednost a vůbec můj příběh v tomto projektu a v této technologii, tak samozřejmě v ten daný den v květnu jsem to vůbec netušil. A tady vidíte i čerstvý datum, březen 2020, kdy jsem vystoupal v tom partnerském programu, který tento projekt má. Tak jsem vystoupal na pozici top experta. No a už delší dobu, zhruba tak asi 2 roky, jsem se stal zástupcem Skyward Community tady v České republice. I předem mi dovolte, abych vám představil Igora Luceviče, který je z Moskvy, je to také Rus a pochází z Moskvy, který se stará o naší českou zemi a slovenskou zemi. Volá ze zákaznické linky, které to číslo máme všichni uvedeno v těch našich kabinetech. A on je tím, který pro nás připravuje ty každotýdenní videopřehledy ze společnosti Skyward Community. My jsme se s ním vlastně prvně potkali v roce 2019, právě tady, jak vidíte, množství lidí na Ecofestu v srpnu 2018, kde jsme se vlastně viděli prvně tváří v tvář. Mluví slovensky, takže vůbec se nemusíte bát toho, pokud vám bude volat ruské číslo z Moskvy, tak ten telefon vzít. A teď tak nějak přibližně k té historii i té naší dopravy, která se v dnešní době už vlastně stává tou skutečností, tou realitou. Ale někdy v roce 1914 byl nějaký malíř v Moskvě, který zvýraznil Moskvu o 200 let později. Všimněte si tohoto obrázku, tohoto sloupu, této dopravy nahoře. No, přeskočíme o 100 let později, někdy rok 1900, kdy vznikla první v Německu první trať, nadzemní trať v městě Wuppertal, která tuším, že má asi něco kolem 13 kilometrů. A sami vidíte, jaká konstrukce zde byla použita. Železo, mnoho sloupů, dá se říct usazené do krajiny, tak nějak, aby to odpovídalo. Ale kdo co řešil před 100 lety? No a dostáváme se do moderního světa, do světa filmů, scénářů, různých triků. A tady se scénárista nechal inspirovat létajícími vlaky na nějaké strunové dopravě. A to je nějaký rok 2000, kdy tento film viděl světlo světa.
No ale i toto je ta dnešní realita. Je to o tom, kam spěje ten náš automobilový průmysl. A samozřejmě i ruku v ruce ta země se ta zůstane stále stejná. Můžeme stavět spoustu silnic, spoustu železnic, ale co nám tato doprava ubírá? To, aby jsme samozřejmě na ní jezdili, přepravovali se do různých dálek, ale i ta doprava má své úskalí. Ta současná, to, co v dnešní době zažíváme. No a i v té námořní dopravě jsou různá úskalí. A samozřejmě i ty námořní doky, které kolem nás jsou, no tak ty zabírají také určité množství a nějaké to pobřeží, které pod těmito kontejnery vlastně mizí. A kontejnerová námořní doprava zaobírá 80% celého obchodu se všemi komoditami z celého světa. No a jak by se vám líbil, kdyby ta doprava byla vyvedená na otevřené moře a vypadalo to asi tímto způsobem? Co myslíte? Speciálně udělaný ponton na otevřeném moři, lodě mohou čekat úplně v pohodě v jakékoliv vzdálenosti, nemusí se obávat toho, že by něco v nějakým doku se zmačkalo, rozbilo. A ty kontejnery by v pohodě z toho pobřeží mohly jezdit přímo na ty lodě na otevřené moře. Co v dnešní době řešíme? Přetížené dopravní cesty, nedostatečná bezpečnost, znečišťování životního prostředí, vysoká energetická spotřeba. No a i toto je ta síla toho okolního světa kolem nás. A věřte mi, že stejně tak, jako před pár dněmi byly ty záplavy, no tak to, co je na té zemi, tak před tou obrovskou rozbouřenou vodou nemá žádná železnice, žádná silnice, nemá ty pevné základy pro to, aby vydržela v ten daný okamžik. Takže toto je ta síla přírody. A ta zem se ve své podstatě může oklepat a všechny tyhle ty železnice, silnice, asfalty, přistávací plochy mohou zmizet pod zemským povrchem. A i toto je zase síla toho průmyslu, který nás může ovlivňovat. Ať už to je vylitý ropný kontejner na řece, v moři a samozřejmě fosilní paliva, dieselové motory, benzínové motory. Od těch roušek v dnešní době nemáme moc daleko, ale je to všechno v tom uvědomění, jestli to chceme, a nebo jestli máme nějaké řešení. A i toto bylo před možná 140 lety, protože už od roku 1980 tato železniční doprava je uklízena vlastně v historických depech a my se na ně, na tyto úžasné stroje, se můžeme jenom chodit dívat. Ale sami vidíte, co dokázali vyprodukovat. A to je právě na tom to, co v dnešní době to lidstvo hodně, ale hodně souží. No i ty historické, zase tady máme tu parní lokomotivu, ale chci tady poukázat na ten dopravní systém, ten traťový systém, který musel být upřednostněn před tím, že procházel nějakou třeba chráněnou krajinnou oblastí. Zmizely stromy, zmizely pozemky. Tady na pravé straně máme, a ještě jedna věc, máte tady pouze jenom jednu kolejnici, jeden směr, možná je někde nějaká vyhybka, kde zase protijedoucí vlak musí stát. Ale
to je, na co já teď tak nějak upozorňuji, aby bylo v tom hledáčku z vaší strany. Na druhém obrázku je obousměrná monorail, magnetická levitační doprava. Ale všimněte si toho použitého materiálu a i v jakém prostředí tato doprava vlastně může jezdit. Další doprava. Opět, všimněte si celého toho technologického zpracování, jak to je mnoho sloupů, které tady jsou možná po 50 metrech, po 25, netuším, ale opět je tady pouze jenom jeden modul, jeden vlak, který přepravuje pasažéry. Tuším, že možná, že tohle je město Šanghaj. No a i další dopravy, které kolem nás jsou, existují a mohou být využity. Tady sami vidíte lanovku. Je to v Bolívii, v městě La Paz, kde tato doprava byla postavená, je nejrychlejší, nejlevnější, v ten daný čas samozřejmě. To uvědomění toho, kdy tady ta lanovka byla vystavěna. Další obrázek ukazuje i to, že ta lanovka se samozřejmě může dopravovat do těch vyšších částí v tomto městě. Je to horské město ve 4 000 metrech, ale má to své opodstatnění. No a teď už tady máme tuto dopravu. Revoluční inovativní dopravní systém 21. století. To je to v této prezentaci, co je tím hlavní věcí, tou ukázat vám propagaci této reálné dopravy, která před 4 lety začala se budovat a začala vlastně pozřívat ten svět mezi námi a postupem času se s touto dopravou i ztotožňovat, co vlastně tato doprava dokáže. A to, abyste věděli, že už to je v té realitě, tak já vám zde pustím reálné video, které vám představí veškeré druhy, které jsou hotovy, které jsou certifikovány. Zásadně mění nový obor celých dopravních systémů. Vidíte, že na této pevné estakádě jedou dva stroje, ale mohou jet i tři, mohou jet i čtyři, třeba i pět, ale můžou mít mezi sebou nákladní dopravu, městskou dopravu, meziměstskou dopravu, vysokorychlostní dráhu a to je ta variabilita. Takže to uvědomění a seznámení s touto dopravou je, řeknu teď, právě teď, tady pro vás. A pouštím vám prezentační video, který vám představí ty hotové moduly, které už jsou certifikované, a zároveň na těchto, pro tyto moduly už běží i projektování nějakých adresných cílových projektů. To znamená, že zákazníci jsou, zákazníci existují. Takže koukněte se na toto video. Thank you.
Tak toto všechno v podstatě je hotovo. Byla tam i doprava, která je v této době v tom vývoji, v tom zrodu, a to je hlavně ta kontejnerová doprava, která je v dnešní době nejvíc žádaná a na ní existují také zákazníci, a, nebo zákazník a ne jeden. Takhle máme informace přímo z úst pana Junického. A je i hodně, nebo vzrostl velký zájem o vysokorychlostní dopravu. Toto jsou všechno reálné obrázky z ekotechnoparku, který vám ukážu na dalším slajdu. A jinak tady vidíte unicar, který je pro 18 osob. Tohle je dvoumístní unibike se systémovou budovou. Každá vlastně budova plní nějakou funkci velmi důležitou v tom, jak je ta příhradová estakáda je vlastně sestrojená, protože v každé té kolejnici je předpjatá struna, která je do toho ocelového nosníku, která je zalitá speciálním plnivem. No a jak by se vám líbilo třeba takto uspořádaná doprava, která je plní třeba tu funkčnost na přepravu osob a překlenovávala by třeba nějakou řeku. Je tady i řeč mezi Bratislavou a Petržalkou, kde je 400-metrový pás Dunaje široký. No a teď si vezměte použití toho materiálu. I to je v tomto dost důležité, protože ta naše doprava, která teď v tuto dobu vzniká, tak je právě díky této technologii, tak je velmi levná. Toto je další reálný obrázek osmimístného unikáru. Sami vidíte, na jaké kolejnici tento stroj jede. Jo, je to velmi slabý ocelový nosník, který má obrovskou nosnost a i na této trati může jet ne jeden tento modul, ale dva, tři, čtyři, které se budou pohybovat v různých sekvencích. Tady je 16 místní unibus. Opět vidíte, na jaké kolejnici. Je to úplně stejná kolejnice, na které on jede. Vysokorychlostní doprava. Tento modul je připravený na certifikaci pro 500 km za hodinu. Ještě blíže se k němu vrátím. Další doprava je na superlehké trati. Je s názvem Univind, je to pro dvě osoby a tato doprava by mohla být využita v horských oblastech, protože může překonávat různé výšky. Další je pásový dopravník, který má nekonečný pás, ale je speciálně opět skonstruovaný s garancí na kolem 25 let, kde se na to v podstatě nemusí ani šáhnout. A samozřejmě modul, který je na sypké materiály, Unitrek, a může i tento modul může být v různém provedení a i na třeba ropné produkty, oleje a další. Na tomto obrázku vidíte dvoukolejný unibus pro 48 osob a na dalším obrázku uvidíte, že i na této trati je zobrazen v reálném obrazu, v reálné vizualizaci, že se tady pohybuje ta vysokorychlostní dráha. To znamená, dole bude unibus pohybující se do 150 kilometrů za hodinu a nahoře kolem 500 kilometrů za hodinu. No a jak jsem se už zmínil na tom prvním obrázku předešlém, co kdyby ta kontejnerová doprava zmizela nad úroveň dosavadních silnic, dálnic.
a uvolnilo by se to místo pro ty naše čtyřkolové miláčky a mohli bychom se třeba pohybovat i tou průměrnou rychlostí více než kolem těch 60-70 kilometrů. Vždyť ty silnice jsou a dálnice postaveny na rychlejší rychlost. Ale sami vidíte jejich trvanlivost a jejich kvalitu. No a s tou kontejnerovou dopravou může být propojena i ta osobní doprava. Jak jsem říkal, vrátil se k trochu k technice. Vysokorychlostní modul, který je pro 6 osob s rychlostí 500 km za hodinu. A teď si vemte, že si vemete spotřebu jakéhokoliv s přepočtem jakéhokoliv adekvátního paliva na elektrický pohon, protože tyto všechny vozíky jsou elektricky soběstačné. Elektriku si vyrábějí oni sami na každém tom ocelovém kole, které jede po té kolejnici, tak vedle něho je speciální motorkolo, které na rozběhnutí potřebuje pouze jenom bateriový proud a ve chvíli, kdy se rozeběhne do určité rychlosti, tak přebírá vlastně výrobu té elektrické energie. A teď si vezměte, že 6 osob krát 0,93, tak je to necelých asi 6 litrů. Na 100 kilometrů, ale za pouhých pár minut vlastně těch 100 kilometrů ujedete. No a pak tady máme 14-místní unibus, který je na 100 kilometrů v hodině. A když si vezmete 14 x 0,12, spotřeba elektrické energie v přepočtu na to palivo, tak je net kolem těch 2 litrů. Vyplatilo by se s touto dopravou jezdit. Já jsem přesvědčený, že se vyplatí, protože bude levná, lístky budou levný, bude pohodlná, rychlá, komfortní, bezpečná a hlavně proti tomu životnímu prostředí ekologická. No a pak tady máme porovnání už dopravních systémů. Co se týče kapacity těchto dopravních systémů, tak je tady zcela jasné o tom, jakou rychlostí se ty naše dopravní moduly pohybují. To, že se na té dosavadní infrastruktuře dopravní pohybujeme kolem 50, 60, 70 kilometrů a ne víc, protože já najezdím stovky, tisíce kilometrů, za minulý rok jsem najezdil tisíce kilometrů a jezdíme ty vzdálenosti kolem 200, 300, 600, 800 kilometrů za tímto projektem. A právě stále nám tam překážejí ty kontejnery, rozmnožující se osobní vozy a tak dále, ale ty silnice zůstávají stále stejné. To je jenom si to představit k tomu, kam tato doprava, kterou já teď tady vám prezentuji, kde má ten potenciál, jaký má ten progres do toho budoucna. Takže kapacitně může přepravit mnohem, mnohem více pasažérů než dosavadní vlak, monorail nebo lanovky. A co se týče spotřeby energie, jak jsem se zmínil, máme nejnižší spotřebu energie, provozní náklady, to samé, investiční náklady, vliv na životní prostředí, jsme v těch nejmenších číslech, nehodovost, a to je právě i to, ta nehodovost, která může tady ušetřit, dá se říct, stovky, tisíce lidských životů, ale nejen jich, ale i toho zvířectva na těch současných silnicích. Upozornil bych tady, předeslal na tuto doménovou webovou stránku, která je přímo hlavního generálního konstruktéra, kterého vám za chvilku představím. Jsou to jeho hlavní webové stránky, kde se dočtete absolutně, ale absolutně všechno od roku 1977 plus minus až do současnosti, kde je všechno ale kompletně zaevidováno na této webové stránce. PDF,
různé videa z dávných dob, dá se říct i testování z historického hlediska, které probíhalo na zvláštních speciálních strojích. Moduly, malé moduly, které se pohybovaly v současném ekotechnoparku, kde byl předváděn. Doporučuji se na tuto webovou stránku určitě, určitě podívat. Náklady na výstavbu 1 km traťového úseku. Naše čísla se pohybují v jednociferném množství. Co se týče dalších dopravních technologií, tak vidíte, že jsou ve 2 cifrách až 3-ciferném čísle. I to je vypovídající hodnota o tom, co nám tato doprava může přinést v jakémkoliv prostředí, do jakéhokoliv města, do jakéhokoliv světadílu. No a teď už mi dovolte, kdo je představit, kdo je tou duší a vizionářem celé této dopravy. A chtěl bych na teď, tuto chvíli, upozornit na to, že to je, že to není jen tato doprava. Není to jenom o té dopravní technologii. Ale Anatolij Eduardovič Junický má ještě dalších mnoho projektů, které jsou spojeny právě s tou přírodou, s udržitelnými zdroji a s rozvojem dalších ekologických projektů, které on má připraveny. Tady se bavíme o dopravní technologii, která teď v tuto chvíli pro něj zaujímá něco kolem 10% toho, než to, co dá se říct po té dopravě, která se uvede na ten světový trh, tak se otevřou další reálné projekty, a které už jsou, dá se říct, v tom budování, protože už třeba ten ekodům, který stojí nejen v tom Bělorusku a v demonstračně prodejním parku, ale stojí i ve Spojených Emirátech, kde tento dům už je dodělaný, udělaný a splňuje ty veškeré parametry, které jsou v tom, k tomu životnímu prostředí přijatelné. A tady jsou slova Anatolije Junického. Vytváříme odvětví dopravy a infrastruktury, které nemá menší potenciál než odvětví letectví, železnice a automobilů. A já v to věřím. Začal jsem, dá se říct, jsem v tom roce 2016 jsem nabyl takových informací o této technologii, že jsem věřil tomu, že má ten potenciál a obrovský progres už do dnešní doby. A to, aby jsme se mohli prezentovat v různých zemích, v různých světadílech, na různých výstavách, tak ta tady je jedna z nich, která probíhá každé 2 roky v Evropě, v Berlíně pod názvem InnoTrans. Byli jsme tam v roce 2016, byli jsme 2018 a 2020 je posunutý teď na duben 2021. Dá se říct, jsou ty vnější okolnosti, které nás tady ovlivnily. No a to, aby každá firma, která vstupuje na ten světový trh a splňovala ty důvěryhodné předpoklady, že opravdu s touto společností mohou velké korporace spolupracovat, no tak samozřejmě musíme získávat i ty certifikáty, i ty licence v rámci řízení dopravy, řízení managementu, v rámci bezpečnosti práce a další a další a další. A znova bych tady upozornil na doménovou adresu přímo hlavního generálního konstruktéra naší společnosti nebo naší technologie Skyway.
To, aby mohli ti pracovníci, kteří uznávají, že tato doprava má obrovský potenciál a vlastně přicházejí do této společnosti postupně a nasávají nejen tu atmosféru za panem Vinickým, ale nasávají i tu obrovskou spolupráci v té nové dopravě, v té nové technologii. A já věřím, že tam opravdu, řeknu, pracují nadšenci, kteří inženýři, designéři, kteří opravdu vidí ten smysl v této dopravě už v tom, jak je ekologická, rychlá, komfortní a bezpečná. Čtyři, pět atributů, které v této době v podstatě všichni řešíme a řeší všechny vlády, řeší všechny země, města. A my tady vlastně to řešení máme. Jenom otevřít oči, jenom naslouchat ty informace, které jsou, které máme a které prosakují prostřednictvím těchto webinářů, konferencí, přednášek na tu veřejnost. Máme výrobně technologické prostory, kde vznikají první moduly. Dá se říct, že se teď tvoří malosériová výroba. Právě už pro ty zákazníky, právě už pro tu dopravu, která už je hotová, certifikovaná a je už jí možné stavět. No a to, aby se všichni přesvědčili o tom, že to opravdu existuje, že to jede, že se v tom může každý projet, stejně tak jako já už pojedeme třetím rokem s touto dopravou, tak prostě musí existovat ten demonstračně prodejní park, aby tam si ty lidé, ty zákazníci, to šli ošahat. Nejen v tom videu, nejen v té vizualizaci, ale naživo, aby byla představená. A teď, dle vizualizace, v tomto ekotechnoparku bylo naprojektováno v roce 2014 jenom čtyři traťové systémy. A teď už tam je i pátý a šestý. A právě to je ta kontejnerová doprava, po které je největší zájem. No a s čím se vůbec nepočítalo v těch 15 etapách, které byly a započaly v roce 2014, tak se nepočítalo s tím, že se bude stavět druhý demonstračně prodejní park ve Spojených Emirátech. Tento ekologický dům už stojí a je absolutně energeticky soběstačný. Zde není použita žádná elektrická klimatizace, která by zpříjemňovala to prostředí uvnitř tohoto ekodomu. Má všechno z udržitelných zdrojů. Větrné turbíny, solární panely, nějaké vodní zařízení, které tam bude zvlhčovat ten vzduch. A tento ekodům už bude sloužit jako prodejní místo. A to, aby jsme i v těch Spojených Emirátech ukázali právě, že na této dopravě a na této příhradové estakádě uveze 40-tunový kontejner, tak na to je vydaná investiční výhodná podpora právě, aby tento projekt byl co nejdříve doprovázen těmi investicemi a vybudován s tou vizí, s tím plánem do konce letošního roku, kde vzniknou čtyři traťové systémy od superlehké tratě po pružné tratě, pak tam je ta polopružná trať na tu městskou dopravu a pro těžkou a vysokorychlostní dopravu je právě
zkonstruovaná tato estakáda, kde se má právě objevit tato 40-tunová doprava. Tak to je už ten druhý projekt, který je. A toto jsou reálné obrázky už z prvních testovacích dní od minulého roku z 10. měsíce. Už to testování běží. Takže tady a v podstatě zákazníci, kteří jsou a existují, tak jim stačí průběžné výsledky. A tady vidíte, že se buduje, stále se buduje v té šarži. Tady dole jsou cívky, které mají v sobě, kde jsou namotány ty ocelové struny. Proto, aby vlastně mohly se protáhnout do těch kolejnicových systémů. No a co máme jako třetí projekt, který se objevil v městě Dubaji, tak je 15-kilometrová trasa s 21 stanicemi. Na tu se v dnešní době nebo v dnešních dnech nadcházejících, tak se hledá už zprostředkovatelská firma, která by tuto trať začala stavět. No a abych to shrnul. Skyway je revoluční a inovativní, tak jak to uznala Ruská federace v únoru 2016, kdy tomu dala to razítko a podepsání, že to je opravdu potenciální doprava, která zde může ovlivnit ten dopravní systém. Máme vysokou rychlost, dá se říct, ta minimální rychlost je kolem 150 km za hodinu a ta další, druhá, vysokorychlostní, tak to je 500 km za hodinu. Je obrovsky bezpečná a pan Junický říká, že jeho kolejové systémy jsou vybudovány nebo vyvinuty tak, že 100% zabraňují vykolejení všech dopravních systémů z jeho kolejových nadzemních soustav. Účinná a ekonomická. Účinná, to, že v podstatě můžeme jet tou průměrnou rychlostí 150 km a nemusíme brzdit, nemusíme, nikdo nás tam neohrožuje. Lehce integrovatelná do jakéhokoliv prostředí, ať už to jsou bažiny, koryta řek, pouště, nějaké ty zimní oblasti. Protože zkoušky na této dopravě ukazují v rozpětí až 120 stupňů Celsia. No a co je to hlavní, tak je přátelská k životnímu prostředí. Co víc si můžeme přát? Právě to, aby jsme snížili ty fosilní paliva. A sami jste určitě cítili a viděli na té obloze, když byla pozastavená celá letecká doprava, jak se to nebe rozsvítilo. Včera jsem dostal informaci o tom, že v Indii, někde ve vzdáleném městě, neviděli za celá léta Himaláje. A teď najednou se prostě ty Himaláje před nima rozprostřely. A byly jak Alenka v říši divů. No já bych byl taky. Projekt, kdy se začal prezentovat veřejně, tak byl rok 2014. Ale projektování a vize a to, co v podstatě běhalo panu Junickému v hlavě, tak to začalo v roce 1978. A teď si vemte, že to je vymyšlená a zkonstruovaná komplexní doprava od osobní dopravy až po nákladní dopravu. Když si tady vezmete automobil, ten se stavěl na silnice, kdo stavěl někdo jiný. Ale samozřejmě rozšiřovaly se tyto infrastruktury. Letadla. Jeden projekt, jeden produkt. Železnice. A další. A teď tady před váma je doprava, která řeší komplexní integraci do současného dopravního systému. Já říkám, že tento systém
nahradí jak pozemní dopravu, tak i leteckou dopravu. Toto je důležité si teď představit. A Boeing se vyvíjel 20 let. Tady ten rozdíl, že ta naše doprava vznikala 40 let, já bych řekl, že to je standardní čas na to, aby tato doprava byla domyšlená do absolutního puntíku. 2015 začala konstrukce, engineering, vlastně sestavování toho ekotechnoparku. Základní kámen 2015. 2016 začala už konstrukce v tom ekotechnoparku. Začínaly se objevovat stavby. 2017 demonstrace. V podstatě se začaly představovat dopravní moduly, které už v současné době jsou certifikované a běží právě na ně to projektování souběžně, paralelně. No a v roce 2020, no tak jsme se dostali až sem, ale vemte si, že od konce roku 2016, kdy prvně se spustil dvoumístný unibike na té demonstrační trati, tak začala éra úspěšných dnů a roků, kdy do současné doby je hotovo 12 těchto dopravních systémů a je 6 traťových typů pro tyto moduly. Já jsem se připojil v 6. etapě, ale jsme ve 14. a potřebujeme uzavřít i 15. To znamená, ten čas běží. Projekt nestojí. A nestál ani v době těchto okolností, které nás ovlivnily celosvětově. No a to, jak bychom mohli ten projekt podpořit, tak existují takzvané investiční balíčky. Mají různý počet podílů, které tato společnost vydala. Jsou to uzavřené podíly, proto je tady podíly, podíly, podíly. A ty podíly jsou s určitou slevou, ale je to s násobkem. To znamená, že tady je 26 násobek, okolikrát tyto podíly mají nejnižší cenu, než bude ta nominální hodnota. A ještě vlastně si je můžete, tyto investiční možnosti si můžete rozdělit mezi 10 až 12 měsíci na splátky. No a teď si vemte, že Facebook měl startupovou část 8 let. A samozřejmě tady nikdo nevěděl, že v dnešní době bude mít cenu jednoho podílu versus akcie, že bude mít 205 dolarů. A já jsem tady udělal výpis s 5letým cyklem a sami vidíte, že někde tady dole začínal ten Facebook s tím 1 dolarem. Stejně tak jako my a naše společnost, která nám garantuje, má závazek vůči nám, že naše podíly, které získáváme teď pod touto nominální hodnotou, tak bude mít na otevřeném trhu cenu 1 dolaru. A teď si vezměte, že za 2 roky bude mít cenu ta naše technologie stejnou, 52 dolarů. Ale vy jste to získali před tím 1 dolarem nebo jakoukoliv měnou, která bude v budoucnu platná. To je jedno. Teď prostě je to udělané na tuto měnu. A v dnešní době právě s čím my jsme nepočítali, že bude postaven druhý adresní projekt ve Spojených Emirátech, tak pro tuto výstavbu byly vydány 2 lukrativní investiční balíčky, které mají, řeknu, opravdu velkou slevu. Jeden z těchto balíčků má 100násobnou slevu
kde vy za tento podíl v současné době za tuto cenu získáváte v této ceně jeden podíl, který se rovná 0,01 dolaru. A ve chvíli, tak si spočítejte, že 120 tisíc podílů, které budou v nominální hodnotě 1 dolaru. A to se může stát příští rok nebo za 2 roky, protože tak, jak ten projekt během těch 4 let se vyvinul a v jaké fázi je, tak já osobně věřím tomu, že za ten rok, dva, tam ten 1 dolar bude. Teď se chce tady připomenout to, že právě to poděkování za tu naší trpělivost, že jsme v projektu od roku 2015, 2016 a samozřejmě vidíme ten progres v tom čase, co všechno bylo uděláno a ještě mnohem víc, jakoby nad rámec bylo uděláno, tak v 10. etapě byly investiční balíčky, které měly stejný násobek. A jsme ve 14. etapě. Tady je 10. etapa. To znamená, historicky se to vrací téměř možná o 2 roky zpět, kdy nám tyto balíčky byly umožněny si získat a zvýšit si to množství podílů na trhu a tak samozřejmě, aby jsme my i z toho mohli získávat větší zhodnocení. Právě z toho profitu prosperující technologie, která vstupuje na ten světový trh. A jak pan Junický říkal, jeden jediný rok nás dělí od otevření adresních projektů a od vstupu na veřejný trh. Je tady obrovská šance s touto investiční příležitostí. A jenom ve zkratce, jak to všechno plyne. Tady jsme my, tady jsou klienti, tady jsme my jakoby obchodní společnost, Skyward Community, výrobně technologická společnost, Global Transport Investment, která dělá veškerý vývoj, výrobu, testování a propagaci. A z toho samozřejmě vypadávají ty stroje, ty montážní linky. Ještě, aby to bylo trochu přesnější, tak my jsme tady vlastníkem platformy veřejného shromažďování investic, takzvaného crowdfundingu. Zde je držitel podílů mateřské společnosti, který vlastní tyto podíly a předal je této společnosti, která je předává veřejnosti v té slevě. A nad tím vším figuruje samozřejmě management, který kontroluje jak obchodní společnost, držitelskou společnost a kontroluje i chod mateřské společnosti, vývoje a budování této společnosti. V dnešní době investovalo více jak 480 tisíc investorů a věřte, z více jak 190 zemí světa. Teď je před váma ta životní šance tento produkt podpořit. A kdo měl tu šanci podpořit Volkswagen, Audi, Amazon, Alibaba, Google, Boeing? Já tu možnost neměl a i tu informaci jsem neměl, abych mohl vlastně do této společnosti investovat. A v čem spočívá výhoda z vložených investic? Teď v tuto dobu získáváte vlastně podílovou zálohu na budoucích akcích. Prostřednictvím dividend, které jsou dvě varianty. Dividendy nemusí mít vliv, nebo výplata dividend nemá vliv na to,
aby byla ukončená 15. etapa, to je jedna varianta, a druhá varianta je, že dividendy také nejsou ovlivněny tím, že by měl být, že by měla být společnost na veřejném trhu. V podstatě se to odvíjí od toho, když do společnosti přijdou první finance za adresné projekty. A jak říkám, to není ovlivněno tím, že by byla ukončena 15. etapa, nebo že by byl projekt, nebo že by byl projekt na veřejném trhu. Může nastat i výkup akcí mateřskou společností. Nějaká interní burza samozřejmě může. Mohla by tato situace nastat. Dědictví, ano, děje se, spíš máme i tuto zkušenost, ale v současné době jsme v té startupové části, kde my předáváme půjčku této technologii a ta technologie nám v podstatě bude úročit to naše množství získaných podílů z těchto průběžných etap. No a prodej akcí, no tak samozřejmě ten nastane, až budou podíly převráceny na akcie a budou mít tu nominální hodnotu 1 dolar. Když do světa přichází produkt, který je schopen změnit kompletně celý odvětví, no tak stejně tak, jak já vám říkám teď v tuto chvíli, že už ty zákazníci jsou a existují, no tak ta investice do této nově vznikající technologie bych řekl, že se vyplatí, protože má velký potenciál na tom trhu růst, a jak jsem říkal na té investiční příležitosti, jdeme od té jedničky na tom světovém trhu, ale my to získáváme ještě pod tím 1 dolarem. A to je důležité uchopit, že tady ta šance je. S panem Junickým byl udělán nedávno rozhovor v Moskvě pro časopis Večerní Moskva. Tady vidíte časopis běloruské letecké společnosti On Air, kde zase vidíte tu propagaci té dopravy. A tady to je obrovská, ale velká propagace, která proběhla někdy asi před 3 nedělemi, kdy pan Junický ve 30-minutovém dokumentu představil strunovou kolejovou dopravu v 25 arabských televizních stanicích a ještě se to 3x opakovalo. Tak co myslíte? Je tato doprava už v tom reálném světě? Už se v dnešní době prezentuje na všech kontinentech. A teď bych vám pustil prezentační video, které je na 3 minuty, je z titulky a které v tom videu je vysloveno kompletně všechno. Co bylo, kde jsme a kam směřujeme. A dá se říct, že toto video je tou poslední tečkou v této prezentaci a na tomto webináři. A ještě chvilku vydržte, mám tady jenom pár poznámek z konference, která proběhla na Slovensku minulý týden v pátek. Udvojíte číslo automobilů. 2 razy больше пробок. 2 razy больше выбросов в атмосферу. 2 раза меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway.
Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве Skyway используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ от CNN до TV Tokyo. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр Skyway «Шаржа». Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр Skyway станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых Skyway — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Tak a teď bych tady měl jenom pár poznámek, které tady mám, tak jak bych vám možná některé věci zopakoval. Největší poptávka je po kontejnerové dopravě a vysokorychlostní dopravě. Takhle jsme měli tyto informace teď z konference minulý týden ze Zvolena. To uvědomění v tom, že Skyway není jenom ta dopravní technologie. Jsou to ještě linejové města, humus, ekodomy a další projekty, které pan Junický má v té poličce zastrčené. Holding má rozpracováno mnoho adresních projektů a v podstatě vše si vyrábíme sami. Nemáme nikoho, kdo by v podstatě dělal nebo vlastně nějaké ty doplňky do té naší dopravy. Pro nás, ti, co jsme skalní a víme, o čem je řeč, když řeknu a pojmenuju to tokeny, tak 1.7. bude uvolněno 60 milionů tokenů a to bude vlastně do veřejné nabídky. A toto uvolnění těchto tokenů může zásadně ovlivnit chod 14. i 15. etapy. První varianta. Podle business plánu budeme se držet certifikace a vlastně po certifikaci bychom mohli vejít na otevřený trh. A druhá varianta, že veřejný trh může nastat ještě před certifikací, a to je právě psáno v té 15. etapě, kde je certifikace vysokorychlostní dráhy. Naše dividendy nejsou podmíněny ukončením 15. etapy, anebo druhá. Druhé vysvětlení je, že dividendy nejsou podmíněny vchodem na veřejný trh. To uvědomění v tom,
Ve zvolení na Slovensku jsme dostali ten příklad toho, že podívejte se v podstatě na získávání úvěrů a hypoték. Existují banky. A ta banka jsme teď v tuto chvíli my. Naše společnost. My jsme banka, která poskytuje úvěr nebo půjčku té technologii a ta technologie nám bude za tu výrobu, za tu výstavbu každého kilometru na celém světě, tak nám v podstatě bude vyplácet právě ty úroky nebo ty dividendy. A závazkem je právě ta konvertibilní smlouva neboli výměnná smlouva mezi technologií a námi. A to je ta garance toho, že ta společnost se právě zavazuje nám, investorům, tyto podmínky splnit, které ona vyslovila a máme je černé na bílém. No a jedna z posledních věcí je to, co já jsem se tady zmínil i v tom lukrativním investičním balíčku, který teď je na omezený čas. Pro tu výstavbu kontejnerové dopravy nebo pro dostavbu toho inovativního centra v Emirátech, tak je plus minus potřeba kolem 8 milionů dolarů. A v podstatě nám tady byla vydána ta možnost toho, že my můžeme získat ještě větší množství podílů, ale tím obrovsky podpoříme výstavbu a dostavbu ve Spojených Arabských Emirátech. Tak a vážení a milí, tímto vám děkuji za vaši přízeň, za připojení se k tomuto webináři. Pokud máte nějaké otázky, prosím, je napište, já bych je tady nějakým volným slovem a rychle bych je tady řekl. No a pokud nejsou ty otázky, nebo i nějaká ta zpětná vazba, kterou já oceňuju a ocením, pokud mi dáte tu zpětnou vazbu, nejsem žádný speaker, nejsem žádný rétorik, všechno se v podstatě učím za cesty. A samozřejmě dělám ty kroky k tomu, aby to bylo lepší a lepší. Jenom to mohu dělat, ale potřebuju taky tu zpětnou vazbu. To, abych měl to vedení, někdo, kdo mi řekne, takhle bych to udělal lépe, takhle bych to vylepšil, toto je dobré a další věci. Takže pokud byste mi tu zpětnou vazbu dali i soukromně, budu velmi, velmi rád. Pokud tedy nejsou žádné otázky, tak já bych teď přednostně ukončil to nahrávání, online vysílání a tímto vám přeju teda krásný a pohodový večer.